Slované Část osmá Problematika Slovanů je složitá záležitost. Chceme-li poznat historii, zvyky a tradice slovanských národů, musíme vědět a znát jejich počátky. Vědci v současné době mají mnohem více informací, nežli tomu bylo v minulosti, a jedním z poznatků pomáhajícím porozumět Slovanům je i původ slovanských jazyků. A tak se na něj nyní podíváme společně. Zpočátku mluvili Slované až do přelomu 9. a 10. století praslovanštinu. Teprve po této době se praslovanština začala rozpadat do jednotlivých slovanských jazyků. Co to vlastně ta praslovanština byla? Jedná se o vymřelý jazyk z rodiny indoevropských jazyků, společný prajazyk všech dávných Slovanů. Z něhož se později vyvinuli všechny slovanské jazyky. V dobách stěhování národů, tedy i Slovanů, hovořili všechny kmeny jediným jazykem. Když se však různé kmeny, a již jsem o tom hovořil, rozesely po celé Evropě vlivem odloučení, ale také vlivem prostředí dřívějších kmenů, z nich nikdy neodešli naprosto všichni jedinci. Se slovanské jazyky postupně začaly specifikovat a měnit. Nejprve se začaly v jednotlivých kmenových svazech objevovat nářeční rozdíly. To znamená, že se pro stejnou věc objevovaly různé názvy, lišící se od téže věci v jiném kmenovém svazu. Například se začaly objevovat nářeční rozdíly mezi východními a západními, či severními a jižními kmenovými svazy Slovanů. Faktem ovšem je, že praslovanština jako základní jazyk všech slovanů se udržovala ještě několik dalších století. Konec jednotlivé jednotné praslovanštiny tak vědci kladou na již zmiňovaný přelom 9. a 10. století. Právě v této době proběhly zásadní jazykové změny společné pro celé slovanstvo. Praslovanština není a také nemůže být přímo zaznamenána písemnými dochovanými památkami. Je zdokumentovaná metodami historické srovnávací lingvistiky studien, studiem hláskových, morfologických a lexikálních změn jazyků z něj vzešlých, ale také studiem jazyků, jež na ně mohly mít vliv. Například jazyky germánských, keltských, ale i jiných. Za písemné zachycení pozdního stáda praslovanštiny lze ale porazovat a považovat staroslověnštinu, která má mnoho rysů ve všech oblastech jazyka schodných nebo velice blízkých rysům praslovanštiny získaných lingvistickou rekonstrukcí. Jedinou výjimkou je skladba staroslověnštiny, která byla utvořena do značné míry uměle nápodobou vyspělých a vyspělejších jazyků, především řečtiny, a vymyká se tak soudobému stavu skladby v praslovanštině. Praslovanština patří k satémové skupině indoevropských jazyků spolu s dalšími jazyky indoiránskými, s arménštinou, albánštinou, ale také s jazyky baltskými. Před chvilkou jsem použil vědeckého termínu satémové jazyky. Musím tedy vysvětlit, co to vlastně znamená. Základ tohoto termínu vychází z již mrtvého severovýchodního staroíránského jazyka, používaného v duchovních písních a posvátných textech. V tomto jazyce se číslo 100 vyslovilo satem, proto tento název pro skupinu jazyků. Nejužší vazbu má praslovanština právě s jazyky baltskými. Proto se většinou v jazykovědě uvažuje o baltsko-slovanské jednotě jejímž rozpadem měla vzniknout jazyková skupina balská a další skupina jazyků slovanská. Většina vědců umistuje počátek vývoje praslovanštiny do širokého rozmezí v prvním tisíciletí před naším letopočtem, ovšem jiní vědci jdou ještě hlouběji do minulosti a kladou počátky praslovanštiny již do poloviny druhého tisíciletí před naším letopočtem. <kým> Prvním doloženým písemným dochovaným dokladem užívání písma Slovany je Hlaholice, vytvořená v 60. letech 9. století kvůli zápisu staroslověnštiny svatým Cyrilem. O Hlaholici jsme se učili ve škole, ale málo kdo tomuto školnímu výkladu naprosto porozuměl. A navíc to většina z nás již pozapomněla. Proto to osvětlím. Laholice dříve se zaostale nebo zastarele nazývala glagolice, a je to původnější slovo tak glagolice než laholice, je nejstarším dnes jen výjimečně užívaným slovanským písmem. Řekl bych, že kromě vědců a badatelů se již tímto písmem vůbec nepíše. Název původně glagolice vycházel ze staroslověnského slova glagolati, což znamenalo hovořit a nebo, a to je druhý výklad, z podstatného jména glagol, což znamenalo dnešní češtinou řečeno slovo. Tak tolik o hlaholici. V 90. letech 9. století pak byla vytvořena v bulharsku cyrilice. Byla vytvořena nezávisle na hlaholici. Až by se podle názvu nabízelo, že cyrilici vytvořili té svatý Cyril, a my víme, že celý život používal své jméno Konstantin a teprve v závěru života přijal řeholní jméno Cyril, ale nebylo tomu tak. Autorství Cyrilice se připisuje metodějovu žákovi Klementu Ochrickému, ale důkazy chybí. Podle většiny vědců je pravděpodobnější, že autorem Cyrilice je jiný metodějů žák. Jmenoval se Konstantin zvaný Prezbiter který působil v novém hlavním městě první bulharské říše v Preslavi jako biskup. A opět, toto písmo, mladší než česká hlaholice, vzniklo proto, aby lid ve starém Bulharsku mohl číst svatá přítkázání a vůbec liturgii. Cilice však měla významnější a o to ve velké míře větší roli než hlaholice, protože na základě právě Cyrilice poté vznikla celá řada národních abecet, které jsou dnes souhrně označovány jako azbuka. Takže z Cyrilice vznikla azbuka. Dnes se azbukou píše v Bělorusku, Bulharsku, Makedonii, Srbsku, Ukrajině a Rusku. Azbukou vycházející z Cyrilice Tedy píše okruh jazyků a zemí ortodoxního a řecko-katolického nábožního a kulturního okruhu. U ostatních slovanských jazyků, jejichž kultura patří do římsko-katolického okruhu zemí, je používána latinka. Ve vědeckém prostředí není obecně přijímána hypotéza o existenci předkřesťanského slovackého písma. Ale existují důkazy právě o tom, že u Slovanů, především česky, existovalo písmo zvané Bukvice. A to údajně existovalo mnoho let před christianizací Evropy. Jenom bývaly kdysi doby, kdy tehdejší vědecké evropské špičky za výrazné pomoci římskokatolického kléru tvrdili, že středem naší galaxie není slunce, ale země, která se netočí. A kdo tvrdil opak, například Giordano Bruno, byl upálen. A nakonec se prokázalo, že právě tito vědečtí zatracenci měli naprostou pravdu. Je tedy docela možné, že se později prokáže existence předkřesťanského slovanského písma Bokvice. Uvidíme. A teď se podíváme na další téma. Staroslovanské náboženství. To původní bylo politeistické, někdy se tež používal název slovanské pohanství, a přežívala několik tisíc let. Tak ono to tak bylo u všech náboženství. Všechna byla pohánská, jak se to později, jak to později nazvala křesťanská víra. V pradávných časech, na počátku existence Slovanů, bylo náboženství během staletí pozměněno na mytologii. Než se dostanu k samotnému náboženství, které se samozřejmě promítlo do zvyku Slovanů, a později přešlo plynule ke slovanské povaze, Podíváme se spolu nejdříve na mytologii Slovanů, kdy se ponořím do dávné, pradávné minulosti, ke které se mytologie váže. Jako mytologie jiných národností, například středovýchodní či řecké, vychází i slovanská mytologie z dávných představ a příběhů o stvoření a přirozenosti světa, bozích, démonech a slovanských hrdinech. Je to soubor, jehož součástí slovanského předkřesťanského náboženství a sdílí mnohé společné rysy s ostatními indoevropskými mytologiemi, například významné postavení hromohládného boha. A jak se mi říká, některé z prapůvodních mytologických prvků se zachovalo ve slovanské, slovanské lidové tradici společně s prvky křesťanskými a neslovanskými a je významnou součástí takzvaného rodnověří, tedy slovanské novopohanské tradice. Rod, rodnověří, neboli rodná víra, či jazyčnictví, což je tradiční ruský výraz, je novodobé slovanské pohanské námoženství. A toto hnutí se hlásí k odkazu slovanského pohanství. Ovšem to kompletně vymizelo již ve středověku. Ale v současné době se toto novodobé pohanství či neopaganismus, jak se to nazývá také, opět na scénu vrací. Avšak nevždy se tato novodobá hnutí a následovníci starodávné pohanské víry s těmito termíny stotožňují. Ovšem to je současnost. A uvedl jsem to jenom jako připomínku, že se nám po více než dvou tisíci letech pohanství vrací v modernější podobě. Stav poznání slovanské mytologie je ve velké míře limitován vzácností a útržkovitých informací dobových písemných pramenů o této mytologii. Autentické slovanské mýty prakticky nejsou zachovány a na jejich podobu se usuzuje kromě mála historických pramenů především z komparativní mytologie, lingvistiky a pozdního folkloru. Písemné prameny o slovanské mytologii jsou velmi chudé a to jak co do množství, tak i do obsahu. Veškeré prameny s výjimkou několika arabských písemných a hlavně dochovaných písemností pocházejí od křesťanských autorů a jsou pochopitelně zatíženi jejich vírou a mírou znalostí o této problematice. Mnoho autorů, zmiňujících se o slovanské staré mytologii, ani neuměli přitom žádný slovanský jazyk. A tak při studiu prastaré slovanské mytologie vycházíme především z několika raně středověkých kronik a letopisů. Ve slovanském prostředí je hlavním pramenem již několikrát zmiňovaná pověst v let z 12. století a potom různá díla z církevní literatury, především zapsaná kázání prvních křesťanských kněží, kteří v nich proti slovanským pohanským mýtům velice brojili, proto se tam objevily. Pro mytologii slovanských slovanů Polapských Slovanů jsou to zase různé kroniky křesťanských autorů z 11. a 12. století, například Dětmara z Merzemburgu anebo Helmolda z Bosau. Takže toto jsem považoval za nutné uvést, abychom věděli, jak obtížné je cestování prastaré slovanské mytologie, jejich mýtů a bohů. Každá civilizace. Každý národ má ve svých počátcích mytické představy o stvoření světa. Nebylo tomu jinak ani u prvních slovanů. Na rozdíl například od řeckých či římských mýtů, které byly popsány poměrně podrobně, u slovanů se jejich prvopočáteční mýty zachovaly pouze ve zlomkovité, ale především nepůvodní podobě. Tak například slovanský mýtus o stvoření světa se zachoval pouze ve folklorní, folklorním podání a v pověsti vremenných let, která ovšem spíše podobu křesťanského, která má ty pověsti v let, mají ovšem spíše podobu křesťanského apokryfu. Ale její podání stvoření světa folkloru tehdejšímu slovanskému odpovídá. Zeříc je se jedná, a nyní mluvím samozřejmě o slovanském mýtu, o stvoření dvěma demiurgy. A teď musím zase ten termín vysvětlit. Je to naprosto zřejmé, že tento řecký výraz pocházející z Platonova díla praslované neznali a tudíž ho neužívali. Jedná se o jakési dva architekty stvoření ve smíru, kteří jsou ale podle Platona fiktivní. V řečtiné slovo demiurgos vychází se slova demos, tedy lita ergon, což znamená dílo. Původně toto spojené slovo znamenalo řemeslníka, ale také umělce. Platon její vznik, teda těch, těch e, krutů vysvětluje tím, že při stvoření vesmíru sice něco nebo někdo existoval, ale nikdo neví, kdo a nebo co to bylo. Proto i slovo demiurg znamená neživotnou metafyzickou osobu. A právě takovéto dvě postavy zřejmě měly ve svých mýtech o stvoření světa i praslované. Jeden z nich měl tvůrčí potenciál, ale byl naprosto pasivní. Druhý je sice aktivní, ale bez tvůrčího potenciálu. Byly představováni většinou v ptačí podobě, tedy uslovanou, a později bylo ty, byly tyto dvě hypotetické osoby christianizovány na Boha a ďábla původní praslovanské podobě se jeden demiurg, v tomto případě to byl christianizovaný bůh, který ani neví, jak svět stvořil. Dňábel, tedy druhý demiurg, se na jeho příkaz potápí na dno světového oceánu, oceánu a přináší mu odtud hrst písku a zeminy, ze kterého pak Bůh stvořil svět. Podle některých vědců a badatelů je pasivním stvořitelem slovanský bůh Svarok a aktivním pak Veles. Případně by to mohla být i nejasná, božstva Bělboch a Černoboch, tedy to jsou protiklady. Svarok byl slovanský bůh nejasné funkce a významu. Je zmiňován pouze v jednom písemném pramenu. Je však nejčastěji badateli spojován jako nebeské a stvořitelské božstvo, odpovídající pra indoevropskému Dieusovi, jehož kult pak u Slovanů ustoupil do pozadí během času. Onen jediný spis, který je Svarok zmiňován, je slovanský překlad pasáže díla Chronografia byzantského kronikáře Jana Malála, který byl pořízen, pořízen v desátém století v Bulharsku, ale dochoval se pouze ve fragmentech. Veles je slovanský bůh s širokým okruhem působnosti. Jeho funkce ochránce skotu souvisí s bohatstvím, ale je to především souvisí s pozicí vládce pod světí. To bylo ve slovenské mytologii zobrazováno podsvětí světí jako louka, kde se pasou duše lidí. Oni to prasované s těmi jejich bohy neměli vůbec jednoduché. Veles byl také současně bohem magie, vědění, ale i věštění a básnictví. Zároveň byl uctíván jako strážce předělu mezi světem živých a mrtvých. Byl ale také bohem divočiny, lovu, z, lovu zvířat a přeměňování se v ně. Zároveň byl také ručitelem smluv, trestající jejich nedodržení se zvládnutím, což tehdy byla nejspíše žoutenka. Veles patří vedle Peruna, pravděpodobně mezi nejvýznamnější slovanská božstva. Zaujímá významné místo i v novodobém novopohanství neopaganismu anebo rusky rodnověří, o čem svědčí ohlas falšovaného mytologického díla zvaného Velesova kniha nebo také pojmenování ruské novopohanské sekty Velesů v kruh. S tou Velesovou knihou je to zajímavé. Ukázalo se, že nejen naši čeští obrozenci se vší pravděpodobností falšovali oba rukopisy, aby podnítili na veřejnosti národnostní cítění. S podobným cílem byla falšována i Velesova kniha. Ovšem zde se nejednalo o národnostní cítění, nýbrž o posílení povědomí o novopohanství. A stejně jako u nás jsou i v Rusku, kde se Velesova kniha vyskytla, obhájci pravosti i její popíratelé. Toto z největší pravděpodobností literární falzum se prohlašuje za dávný slovanský náboženský a historický text. Podle zastánců pravosti byla zapsána runovým písmem na dřevěných bukových deskách. Byla poprvé zveřejněna roku 1950 P. Mirovljubovem a Alexandrem Kurenkovem. V některých pasážích je podobná křesťanské Bibli, a oba jich v podtitulu prohlašují za slovanské védy, což byly indické starodávné pověsti. Přičemž tvrdí, že originál této knihy se měl ztratit v roce 1941. Knihu měl údajně najít v roce 1919 bělogvardějec Fedor Arturovič Izenbek v sídle rodiny Kurakinů v Charkově. Po emigraci se ji prý pokoušel prodat muzeum v Bělehradě, ovšem marně. Později ji prý věnoval sběrateli Juridí Mirolubovovi, který prostudoval a vrátil můj. Originální dubové destičky se ztratily po Izenbekově smrti v roce 1941. Badatelí je obecně považována Belesova kniha za falzum a to z těchto důvodů. Jedna z fotografií původních desek byla zkoumána v roce 1960 sovětskou významnou paleografkou LP Žukovskou, která po proskoumání snímek označila za podvržení před Cyrilit předcilirický rukopis. Proti pravosti textu svědčí i vývoj jazyka, který rekonstruovala slovanská srovnávací jazykověda. V textu byly zejména chyby ve fonetice, hlediska etymologie, nesmyslná a nesystematická gramatika, a hlavně se zde občas nacházela slova, která vznikla prokazatelně až ve středověku. Dalším argumentem je to, že některé z mytologických představ, která kniha využívá, vznikly s největší pravděpodobností až jako křesťanské desimpre, desinterpretace skutečných pohanských názorů, například koncept boha Bělboga. Dále tu jsou z tohoto hlediska podivné značné paralely s biblickými příspěvky příběhy, například o zotročení Slovanů, protože té době Slovaní zotročení nebyly v tom prapůvodním praslovanské době. Kniha také směšuje záporoslovanskou a východoslovanskou mytologii, přestože podle historických výzkumů šlo o odlišné náboženské systémy. Naopak, zastánci pravosti rukopisu tyto chyby vysvětlují miroljubovými Myriol, chybami v transkripci, tedy v překladu původního textu, které vzhledem k tomu, že originál je zničen, nelze posoudit a nebo opravit. Tudíž někteří zastánci slovanského novopohanství pokládají tuto knihu i přes námitky za svou svatou knihu. Na závěr odstavce o Velesově knize uvedu úryvek z textu, který byl na snímcích dubových desek a která zcela jasně prokazuje podobnost s křesťanskou naukou. Posuďte sami. Cituji. Tuto Veleslavovu knihu zasvěcujeme našemu bohu, který je naším útočištěm i naší silou. To je konec citátu jednoho a o něco dále se uvádí toto. Zase cituji. Išli jsme za naším bohem a začali ho velebiti. Buď pochválen dnes jako v budoucnu a na věky věků. Toto prodesli kouzelníci. Potom odešli a vrátili se zpět. Takže evidentní, evidentní, řekl bych, podobnost s Biblí. A teď se vracím opět z malé odbočky zpátky k praslovacké mytologii. Když jsem říkal, že vedle Peruna je pravděpodobně veles jedním z nejvýznamnějších slovanských bohů. Ačkoliv písemné dobové prameny o něm pocházejí pouze z východoslovanského prostředí. Na základě jiných zdrojů, například lidové kultury a toponymie, lze předpokládat, že byl bohem šeslovanský. Jeho nejbližší analogií je baltský bůh Velnias, kdy je téměř schodný název tohoto boha, vzdálenější pak védský Varuna, severský Odin, galský Ézus, i když galové samozřejmě Slováci nebyli, stejně jako severští vikingové. Ale ta Anna a ta, podobnost je i s řeckým bohem Hermésem. A teď se přerostal do doby, která přímo volá po vysvětlení. Během christianizace Slovanů, ale i řeků a Galů zaujali místo Velesa především světci jako Blažej, Mikuláš, Jiří a Sáva. A jindy byl zase Veles stotožně přímo s dňáblem. A teď jsem uměli ta věci. Křesťané naprosto odmítají pohánství, ale v čem se liší? V jednom jediném bodě. A tím je u křesťanství jediný. Bůh. Ti ostatní pohanští bohové byly změněny christianizací na proroky, svědce či evangelisty, ale prakticky tito evangelisti svědci a proroci vyjadřují naprosto stejné prvky víry jako někdejší pohanští bojové bohové jenom se ne, nyní nazývají jinak. A navíc i když nejsem příznivcem novopohanství, je to přece jenom původní náboženství našich předků. S jedinou výjimkou, která kloní misku vach na stanu křesťanství, je fakt, že pohani, a to i slovani, pořádali živé oběti, což se u křesťanů neobjevuje, a to ani u těch prvních. Mám samozřejmě na mysli živé lidské oběti. A nyní se podívám na praslovanský mýtus o stvoření člověka. Opět zde je jen jediný zdroj a to pověsti v rymených let. Uvádí se tam, cituji. Víme, jak byl stvořen člověk. Bůh. Někdy to byl veles, jindy perun. Tak ten se šiměl v a spotil se. I otřel se věchtem a hodil jej z nebe na zem. Vznikl spor mezi satanem a Bohem, kdo z nich má z věchtu stvořit člověka. I stvořil satan člověka a Bůh do něj vložil duši aby až člověk umře, tělo šlo do země a duše k Bohu. Takhle je konec citace pavěstí vremených let. Podle jiných mýtů zbořil člověka Bůh, ale Satan ho poplival. A čím vzniklo veškeré lidské trápení? Ale například ve Slovensku se tradovalo, že člověk vznikl z kapky potu, která spadla z božího čela na zem. A tím byl člověk odsouzen pracovat. A další příklad. V Rusku byl znám příběh o Rodovi, který tvoří dové lizí lidi házením hrud hlíny na zem. Tento motiv je analogický mýtus jako s býtem o Deukalionovi a Pirze. Rod byl východoslovanský bůh osudu. Řecký bůh Deukalion byl v řecké mytologii syn Titána Prométea a manželem Pirhy, dcery Titána Epiméta. Epimétea a jeho manželky Pandory. Když se Zeus rozhodl, že lidstvo vyhubí, neboť se nechovalo podle jeho úle, byl to právě Dekalion a jeho manželka Pirha, kteří se stali zakladateli nového lidského rodu. U západních Slovanů byl zase znám mýtus o prvním člověku, králi, který se jmenoval Muž. A král Muž se někdy též nazýval Manžak který je analogický germánskému manovi, tedy bohovi germánských pohanů man. Je provisenou, pro vysvětlení německy man znamená také muž. V slovanském prostředí lze najít celou řadu pověstí o počátcích kmenů či dynastií, které ovšem vykazují rysy mýtu. Zaznamenány byly středověkými křesťanskými kronikáři, jejichž dílo bylo ovlivněno biblickými, ale i antickými motivy přesto vše se v jejich dílech objevuje celá řada prvků, které vycházejí z předkřesťanských tradic. Ve své původní formě tyto díla mohla mít podobu eposu. Například to tak bylo v díle Slovo o pluku Igorově, dále pak ruské byliny, ale i slovanské junácké písmě. A, písně. A nyní jsem se opět dostal k tomu, o čem jsem již hovořil v několika případech. Mám teď na mysli dílo slovo o pluku Igorově. Ten skutečně vychází z historické události. Jeho námětem je neúspěšná výprava novgorodského severského knížete Igora Sviatoslavoviče, který prokazatelně žil v letech 1150 až 1202 proti kočovným polovcům, tedy u nás kumánům, roku 1185. Toto dílo je známo pouze z opisu z počátku 19. století, jehož předloha údajně schořela roku 1812. A teď jsem u toho, co jsem říkal před chvílí. Již od počátku uvedení eposu v širší známost jej doprovází spor o jeho historickou původnost. Zastánci pravosti eposu, slovo o pluku Igorově, Předpokládají, že vznikly již koncem 12. století a jeho autor nejspíše pocházel z Černigova, což bylo tehdy velmi významné sídliště. Předloha dochovaného textu zničená při požáru Moskvy během Napoleonova tažení do Ruska vznikla v 16. století a byla odcizena z kláštera v Jaroslavli. Odpůrci pravoslu, pravosti Eposu tvrdí, že jde o potvrch, Vytvořený snad ze stejných podhnutek jako Český rukopis Králové dvorský nebo Zolehorský, tedy z vlasteneckých snah. Badatelé, odmítající pravost eposu slovo opluku Igorově, tvrdí, že autory či spoluautory tohoto eposu mohl být Aleksej Ivanovič Musin Puškin a lidé z jeho okruhu, a podle další hypotézy, mohl být spoluautorem dokonce i náš Josef Dobrovský. <ký> Na druhé straně etymologové, pravda ruští, tvrdí, že podle všech jejich poznatků by mohlo být dílo skutečně pravé a pocházet ze středověku. Nyní v podstatě všechny učebnice ruské literatury automaticky a bez záznaku jakýchkoliv zívejších polemik o pravosti uvádějí dílo jako pravé a středověké. Pravdou ovšem je, že mezi ostatními věci a badateli se neustále probírají obě možnosti, tedy naprosto stejně jako u našich rukopisů. <kly> Dalšími zaznamenanými pověstmi či mýty o počátcích kmenů jsou i zmiňované ruské byliny. Bylina je žánr ruských epických starých básní, které obvykle popisují hrdinské činy bohatýrů, například Ilia Muromec, Borinia Nikitič, Sviatogor a mnoho dalších. Tyto byliny vznikly v ruském prostředí a je to ruské specifikum, patrně vznikly již na počátku 12. století a nejmladší byna vznikla v 19. století. Většinou byly přenášeny ústně a zase většinou s hudebním doprovodem. Jsou psány nerýmovanými tónickými verši. Tento termín označuje verše, v nich záleží pouze na počtu přízvučných slabik na verš, přičemž počet nepřízvučných slabik i poloha přízvučných slabik jsou zcela lhostejné. Zkrátka řečeno, byliny se vůbec nerýmovaly. Byl na nich nejdůležitější ten děj. Toto tedy byly příklady ruské, tedy východoslovanské slovesnosti, vycházející z původních starých tradic a mýtů, zaznamenaných ovšem až v křesťanské době. U nás jsme na tom nebyli jinak. Český zakladatelský mýtus představuje kosmova kronika a to o příchodu praoce Čecha na posvátnou horu Žíb. O praoci Čechuji a vůbec o našich prvních mytologických knížatech budu mít v dalších částech podrobnější, podrobnější hovor. Kosma, nebo Kosmas, psal svou kroniku ve 12. století a tímto popisem se vrací o více než 600 let zpátky v čase. Kosmas uvádí, že k přišel bezejmený lid, který si zvolil svého vůdce a po něm i své pojmenování, tedy Čechové. Víme všichni, že Kosmas pak pokračuje ve výprávění o souci Krokovi a jeho dcerách Kaziteta a Libuše, přičemž ta poslední zbědí po své moci nejprve soucovskou funkci a posledně si bere za manžela přemysla oráče, čím založí dlouholetou přemyslovskou dynastii. Říkám znova, budu o tom hovořit podrobněji. Jenomže Kosmas zdaleka nebyl první z kronikářů, kdo psal o založení přemyslovské dynastie. Již o 200 let před ním, tedy v desátém století, napsal takzvaný Kristián legendu, kde i on uvádí příběh, ale o bezejmené hadačce, tedy věštkyni, která si bere za muže jakéhosi přemysla. Takže Kristián vůbec neuvádí nic o tom, kdo byl onou věštkyní, ani jméno, to vše i celý příběh o pravci Čechovi se objevil až u kosmy. Přitom šlo o staré české slovanské, české, slovanské mýty, především v pasáži kosmovy kroniky, ve které uvádí seznam českých legendárních až mýtických knížat. Tyto mýty se pak dále zpracovávaly a rozšiřovaly především v Dalimilově kronice, Hájkově kronice a nakonec i v starých povistech českých. Jednalo se vždycky o mýty. <kým> Jenom o tom Kristiánovi. Ono se neví, jestli se podpisoval ten mnich jménem Kristián, anebo jestli to znamenalo křesťan, protože to psalo v latině a byl podepsán jako Christian, což znamená buď jméno Kristián anebo také křesťan. Takže ty pochybnosti, od, proto se píše o této legendě, takzvaného Kristiána, legenda Kristiánova, takzvaného Kristiána. V Polsku, a zase o tom budu hovořit podrobněji posledně, teď se toho jenom dotknu, existuje o počátcích polského národa více verzí a mýtů. Jejich legendární praotec Lech se objevuje už v kronice Velkopolské z přelomu 13. a 14. století. Další kronika Vincenta Kadubka z počátku 13. století vypráví o Krakovi, drakobíci, zakladateli města Krakova a jeho stejnmonem synu a dceři Vandě. Až poté uvádí knížete Popela, uváděného již kronikou Gala Anonyma z 12. století, po jehož smrti nastoupil na trůn Zemomysl, syn oráče Piasta a zakratel dlouhé dynastie Piastovců. Přestože tyto pověsti obsahují některé mytické motivy, například oráče, ten se totiž vyskytuje v mnoha slovanských národech, nebo zakladatel velké dynastie, jako třeba u nás v českých pověstech, mají však spíše podobu dvorské pověsti ovlivněné cizími prvky. Ve slovenské mytologii a kultuře je mnoho běsů a démonů. Jsou, to, jsou tak nazývány nadpřirozené bytosti nižšího řádu než bohové. Jsou spojeny především s přírodními jevy, smrtí, osudem a časem. Než slovo démon, které přišlo později, nazývali staří slované tyto bytosti běsy a divy. Víra v duchy a s ní spojené kultovní, magické a pověrečné praktiky se ve velké míře zachovala i po christianizaci slovanů na rozdíl od kultu božstev a víry v ně. Tedy zachovala se víry, ta, ta víra v té démony. Od víry božstva se slovani oprostili úplně a začali věřit pouze v jednoho boha. Zduchy, běsy a dalšími bytostmi to však bylo jiné. Stále měli své místo a následkem toho přetrvalo mnoho věr a praktik, jich se, týkající, jich se dotýkající prakticky až do současné lidové kultury. Například dodnes se pálí čarodějnice, chodí Mikuláš s čertem, a další podobné prvky současné lidové slovanské kultury. Některé z těchto prvků však dnes již pomalu mizí, například velikonoční řechtání. Všechny tyto zvyky měly svůj původ ve starých slovanských mýtech. Někteří badatelé, například Henrik Lovmiansky, což je významný polský historik, došli k závěru, že pod vlivem bohatosti etnografického materiálu takže slované původně vůbec nebyli politeisty, tedy že nevyznávali více bohů. Podle jeho hypotézy a dalších těchto vědců a badatelů došlo u Slovanů ke vzniku představy božstev a jejich kultu pod cizím vlivem individualizací a myšlenkovým postupem, kdy se mimo lidským Skutečnostem či jevům přisuzují lidské rysy, vlastnosti či přímo lidská podoba. Tato hypotéza však naprosto odporuje existenci rozvinutého politeismu u, u ostatních indoevropských náboženství a tudíž já osobně se domnívám, stejně jako většina věců, že tato hypotéza je chybná. Nejstarší písemné prameny. Pramen o slovanské démologii je. Prokopios ze 6. století, který uvádí, že slované ctili kromě boha hromovláce, tedy peruna, také řeky, nymfy, což byly vodní, lesní a horské bohyně, spíše však polobohyně, ale i další démony. Pozdější prameny již opouštějí pozici démonů a uvádí v souvislosti se sloveny jejich úctu k výšinám, pramenům řek a potoků k řekám jako takovým, jezerům a dalším přírodním jevům a objektům. <kly> Slovanská úcta k těmto věcem se již jako o démonech neuváděla. Velká část slovanských démonů souvisí s klasickými živly, ale k ním lze zařadit i skalní a horské duchy, vodní démony, například u nás tak v pohádkách oblíbeného vodníka či vodní žínky. Taky to vychází ze staroslovanských mýtů. Dále se pak jako démoni objevily duchové ohně a větru. Se zařazením mezi uctívané démovy, démony patřily i ženské protějšky. Z nich jsou nejznámější víly a rusálky. Významnou Výraznou součástí praslovanského života tvořila rostlinná strava a její pěstování na polích. Je tudíž zcela očekávatelné, že se duchové či démoni objevili ve slovanské historii i v této oblasti jejich života. V souvislosti s obdělávanou půdou se objevují démoni či duchové jako polevik, což byl v ruským folkloru polní duch, nebo s lesem, kde se zlovila zvěř, kde byl duch tzv. Lešij, což je ruský název, a u nás v naší středoslovanské mytologii se objevoval pod názvem Lesní mužík. A ještě jeden dost zajímavý poznatek. Duchové polí mají také často blízko k duchům času a u nás jsou to známé polednice. Tak to byly démoni či duchové spojení s přírodou. Druhá část duchů souvisí se světem zemřelých, což povídá na jejich manistický původ. Tímto slovem je označována forma náboženství, jejím základem je uctívání zemřelých předků. Teď se objevuje u společenství, která věří na posmrtný život a tito lidé věří, že jejich příbuzní zemřelí příbuzní mohou zasahovat i do jejich pozemského života tak toto znamená pojem manistický původ víry. Zde se jedná například o duchy osudů, jako je i zmiňovaný rod. Jak to jsem říkal, to byl východoslovanský bůh osudu či božstvo spíše propojené s démony. Rod byl chápán jako démon nižšího řádu. K němu se řadí i opět nám velmi známé z pohádek sutičky. Potom se staří slované obávali i domácích duchů, duchů například duch domovoj, což byl jakýsi skřítek nebo šotek tropící do plechu. Velmi nebezpeční démoni však souviseli se smrtí, Byly to především upíři vrchodlaci a méně nebezpečné můry. Jenomže ty můry to nebyly noční motýly, jak by se mohlo z jejich pojmenování zdát, ale můra byla ve staroslovanské mytologii nadpřirozená bytost, která způsobovala zlé noční sny, tedy dneska se lidově říká noční můry. A taky si některé rozhádané ženy nadávají do můry. S nočními motyly to nemá nic společného. Původ je právě v té nadpřirozené bytosti, kterou staří slované nazývali můra. Když jsem hovořil o démonech, běsech a zvěděval i slovanské duchy, musím se podívat i na druhou stranu, tedy na slovanské bohy. Veškeré písemné záznamy, O slovanské mytologii neuvádějí jednotný panteon. Zahovořit minimálně o dvou okruzích, jednom ruském a druhém polapském okruhu. Vědci a badatelé zcela odmítají existenci jednotného slovanského panteonu a mytologie v samotných počátcích. Spíše se však předpokládá, že jednoduchá archaická kultura u Slovanů existovala až do počátku 9. století. Kultura ano, víra v bohy byla rozdílná. Slovanské jméno Bůh souvisí se sanskrtským výrazem Bhaga. Bhaga, což znamenalo rozdělující bohatství a nebo také dárce dobra. Bhaga, Archeologické nálezy dokládají, že Slované už v době své expanze ctili bohy v lidské podobě. U všech Slovanů je předpokládaná víra v Peruna, boha hromu a blesku. Obecně ale lze říci, že alternativou u jiných menů byl právě Veles, o, čem jsem, o něm jsem již hovořil, ale také u jiných Mokoš. A to byla ale bohyně spojovaná s vláhou a plodností. Perun a Veles však představovali hlavní božstvo. Tak to bylo u západních Slovanů. Východní Slované, především rusové, uváděli jako svého nejvyššího boha Svaroga a jemu sekundoval bůh slunce Dažbok. K němu se připojovalo ještě několik božstev, e, s, nám nesíš e, s nejasnou funkcí. Někteří ruští věci ale tvrdí, že funkci Svaroga jako hlavního boha u některých slovanských kmenů či kmenových svazů nahrazoval právě již jmenovaný rod. U polavských slovanů jsou známa především jména hlavních kmenových božstev, ačkoliv prameny zmiňují i další idoly, ovšem bez udání jména i funkce. Vědci se domnívají, že spíše připomínají stará slovanská přízviska a tituly. Objevila se též teorie, že bohové slovanských slovanů jsou zbožštělá jména knížat a vojevůdců, ale tato teorie byla naprosto odmítnuta. Mezi nejvýznamnější bohy polapských slovanů jsou Svantovít, Svarožič, Triglav a Jarovít, ale o těch jsem již hovořil při jiné příležitosti. Faktem je, že veškeré názvy slovanských bohů vycházejí z archeologických nálezů. Teď mám na mysli například sošky Peruna, nebo z nejstarších zápisů neslovanských kronikářů, ale hlavně z vědeckých pravděpodobných předpokladů. Dalším faktem je, že Slované měli různé bohy podle svého usídlení. Jsem říkal, že kijevský velkokníže později prohlášení, pr prohlášení pravoslavným náboženstvím za svatého chtěl původně reformovat pohanské náboženství a dokonce nechal postavit pohanský panteon. Podívejme se tedy, které bohy tam nechal vyhotovit. Říkal jsem, že slované měli různé bohy podle usídlení, ale téměř všechny slovanské kmeny měly jednoho hlavního nejvyššího a společného boha a tím byl Perun, byť se někde nazýval jinak. Byl bohem hromu a blesku. Ve Vladimírově Panteonu byl dále Chors, což byl pravděpodobně neslovanský přívlastek slunečního boha Dažboga a ten tam byl též. Objevil se tam i bůh Strybok, měl nám dnes nejasnou funkci, zpravidla se označuje jako bůh větru. Byla tam již zmiňovaná i bohyně Mokoš, a ta byla bohyně vlády, vláhy, země a plodnosti. A nakonec tam byl bůh Simargl, o jehož funkci nevíme dneska již vůbec nic. Někteří vědci a badatelé si myslí, že to bylo dokonce spojení dvou božstev do jednoho jména, ale zase je to jenom pouze hypotéza. Nicméně ten bůh Simargl tam v tom Vladimírově panteonu byl. U každého kmenového svazku se v podstatě bohové stejného významu jmenovali jinak. Bylo jich hodně a taky nebudu jmenovat všechny. Podívám se ale na ty české staré pohádské slovany, neboť u nich, kromě již několika zmiňovaného Peruna či známého Radegasta, mnoho jmen bohů vůbec neznáme. Výjmenují proto jen ty nejdůležitější. Velmi často se ve starých kronikách popisujících pohanské Čechy objevilo jméno bohyně zelu. Její význam je nejasný. V kronice nazývané neplecho, Neplachová kronika z roku 1360, kdy je jméno této bohyně napsáno poprvé, se její funkce neuváděla. Popravdě řečeno věci se pouze domnívají, že se jednalo o bohyni ale připouští, že se mohlo jednat dokonce i o Boha. Takto složité je pátrání po počátcích naší historie. Další kronikář Václav Hájek z Libočan uvádí bohy či bohyně jména Klimba, Krasatina a Krosina. Ani on nevysvětluje, za to že jsou bozy či bohyně a jakou měli funkci. Ale pro nás bylo asi nejdůležitější, že se i tito bohové klaněli Perunovi. Nyní se podívám na to, jak se na praslovany dívali jejich vrstevníci v mnohem vyspělejších tehdejších kulturách. Například i zmiňovaný byzantský učenec a historic Prokopios z Kajzairie asi v letech 500 až 565 psal svá díla především o byzantsko-perských, byzantsko-vandalských a dalších válkách, a to včetně válek se Slovany. Ten popisoval, že slované v té době, tedy 500 až 565, žili v žalostných chatačích a často se stěhovali. Do boje většinou táhli pěšky a skopím. Někteří neměli ani košily, ani plášť, oblékali si jen kalhoty do pasu a tak se vydávali do boje proti nepřátelům. Jejich život popsal jako drsný a primitivní, jejich zevnějšek jako špinavý, ale několikrát dodával, že nejsou zlomyslní ani zákeřní. Staří slované své mrtvé původně spalovali. Na kosterní pohřbívání přecházeli až postupně. Na Slovensku to bylo v důsledku styku s avary, kteří tam přišli dřív. A kosterní, tedy kasické pohřbívání avarové nepoužívali, a to z velmi prostého důvodu. Neustále kočovali, a nemohli by hroby svých předků navštivovat a uctívat je. Spalování mrtvých u Slovenů zůstávalo u některých kmenů, u jiných se kombinovalo s kosterním požbíváním a definitivní přechod na klasické kosterní požbívání a konec pohanských zvyků spojených se spalováním mrtvých přineslo až křesťanství. Slovanské hospodářství bylo tradičně zaměřeno na zemědělství a na pastevectví již znali dvoupolní systém obdělávání půdy. Pěstovali všechny, všechny tehdy známé a dostupné druhy obilovin, luštěniny, olejnaté rostliny, ovoce a zeleninu, ale znali i technické rostliny jako například len. Chovali všechen tehdy známý a domestikovaný dobytek a drůbež, ale také už koně. Zároveň byli znatnými lovci a rybáři a výborně a často využívali lesních včel, které se fakticky v lesích pěstovaly. Staří slované měli vyspělé kovářství, tkalcovství i hrnčířství, i když neznali hrnčířský kruh. Vyráběli i velmi kvalitní a v cizině hodně ceněné a žádané šperky. V průběhu své historie se slované samozřejmě dostávali do konfliktů s neslovanskými národy a skupinami lidí východní slované měli kontakty s iránskými sarmaty a germánskými góty. Jakmile se začaly rozpínat a rozšiřovat svůj vliv, začali slované asimilovat některé neslovanské národy. Například na Balkáně asimilovali paleobalkánské národy, včetně těch, které byly již dříve helenizovány či později romanizovány. To teď ty tedy tyto národy asimilovali slované. Například Ilirové, Trákové a Dákové, ty byly nakonec slovany asimilovány. Ale na mnoha místech slované asimilovaly i řecké národy nebo jejich značné skupiny, ale podařilo se jim asimilovat i keltské skorodisky a serdy. Slované byly tak početní a etnicky silní, že většina obyvatel Balkánu byla slavizována tedy stali se Slovany. Jedinou výjimkou se stalo kontinentální Řecko, řecko, které bylo silnější v té době a kde byli naopak helenizováni Slované, protože jich tam přišlo málo. Podobně tomu bylo i v Bulmunsku, kde se Slované usadili cestou do Řecka, na severu Makedonie, Bulharska a východní Trákie, kde byly Slované místními obyvateli národnostmi asimilováni. Tak například dnes tvrdí Albánci, že jejich moderní albanský národ pochází původně z Ilirů. Jak je to pravda, se zatím neví. Zajímavé to bylo z Prabulhary. Tisíce svou civilizaci a kulturu vrhly na většinu území, na lidi a na další generace, ale i pravuláři byli postupně slavizováni do dnešní podoby jihoslovanské etnické skupiny nazývané buláři. Ti pravuláři byli románského původu, a je pravdou, že románští obyvatelé, tedy prabulhaři, v opevněných dalmatských městech si dlouhou dobu udrželi svou kulturu i jazyk, tedy románský jazyk a románskou kulturu. Například dalmatský románský jazyk přežil až do pozdního středověku, ale i on, stejně jako národ, byl nakonec asimilován Slovany. Jak to bylo ale z historií Slovanů dále, si povíme opět až za týden.